co chce, aby zvládli. Chci vzpomeň, jak odešel. Na odchody to on byl vždycky mistr. Ty ho neznáš. On se neschodne vůbec s nikým, vždycky musí mít pravdu. Tak by bylo jednou po jeho, no. Kolikrát jsme se přizpůsobili takovým blbostem. Tak já nevím, proč ne zrovna teď. Když je navíc o takový prachy. Přece nechceš, aby tě vyděděl. Jani. Tak. Udělej to aspoň pro mě, jo? Pro tebe, to víš, jo? Jdu se za ním sám. Já bych se stejně jenom pohádala. Já už nemůžu. Tak pojď. Tak pojď už. Mami, píš tady chleba. Teda, ale opravdu je tady krásně. Viď? Pojď, cvaknem si na to. No radši ne. Ona já na to nevidím moc ráda. Naší rodině vždycky vládli chlapi. Pamatuj si to. Je to má dcera, ale je to ženská. Tak, aby se vám tady líbilo. Co pak o to, to se nám tady bude líbit. No a můžete přijít, když chcete. Děkujeme. Tak na zdraví. Nazdar. Nazdar. Dobrý den. Dobrý den. To je můj zeď. A tohle to je můj... Co ty seš můj? Zaměstnavatel. No, zlej. Jo. Promiňte, že ruším. Josko, nepodíval by ses na to, pořád to chcípla. No vidíš, a takhle je to furt. No, tak až děti odjedou, tak se na to mrknu. Zítra jsme na Hůrce. Herko, bez tebe bych to nevěděl. No ne, já kvůli obědu. Se mnou samozřejmě počítej, ale Zdena se nechá ptát, kdybys proti tomu nic neměl. Že by si taky dala říct. To mě teda podrž. No ne, jestli to nejde, tak ne. Ale jo, klidně, já jenom. Tak fajn. Ale bude to o 4 obědy víc. Ona má 3 kluky. Ahoj.